Vzpomeneš si, co bylo tím impulzem, okamžikem, kdy se rozhodl, že chceš, potřebuješ studovat MBA? To už hodně dlouho, ale vzpomenu si. Já jsem končil svoje vzdělání v dobách, kdy ještě management nebyl tím správným používaným významem. A moje kariéra mě dovedla do pozice, kdy jsem potřeboval se začít rozhodovat dobře. A bohužel to vzdělání mi v tom chybělo, tak proto jsem se rozhodl do takového vzdělání. Proč to bylo zrovna TCčko? TCčko jsem si našel na internetu a zajalo mě to, že se prezentovalo tím, že zaměřuje studium na praxi českých firem, na řešení problémů českých firem a na poslední řadě i to, že celý kurz probíhá v rodném jazyce v češtině. Splnilo nebo předčilo nějak to studium nakonec tvá očekávání? Splnilo a i předčilo, protože samozřejmě neměl jsem úplně představu o tom, co všechno se bude v TCčku učit a jako ten rozsah, který dneska vím a ta cesta, kterou TCčku to vzdělání vede, určitě můžu říct, že předčilo mé očekávání.